Kvikčik. Nová šance si v Chebu dobře, rychle a za dobrou cenu pochutnat. Nový fast food nabízí křupová kuřecí stehna i křidílka od 19 korun. Sendviče, saláty, bohatá menu i piknik misky. Nezapomínáme ani na děti, k jejich menu přidáváme vždy hračku. Kvikčik, nový fast food v Chebu. Májová ulice, bývalé bistro u Promile na křižovatce. Otevřeno máme od 10 do 22 hodin. Kvikáč, zajdi, když máš prostě hlad a chuť.